Zdravíčko, tady Peklim. Vítám vás u dalšího dílu z modpacku do 1710 pack na serveru FTB Mania. Minule jsem si dělal mana distributor, abych mohl vyrábět manu do 4 mana poolů současně. A dneska budu pokračovat tím, že si zkusím udělat různé, tady jsem si vypsal botaniu, je toho 6 stránek, a různé drobnosti a užitečnosti, na které není třeba zatím, na které nejsou třeba pokročilé věci. Za prvé bychom začali mana tablet. To je taková celkem důležitá součástka. Buď vyžaduje mana perlu nebo mana diamant, což je perla nebo diamant hozený do mana půlu. Ne, dokonce co je, co to tam bylo. A jo, on se dá rozložit, dá se vyrobit, jo, takhle, ano, blok. Takže si to, myslím, že mám obojí, tak třeba z mana perly si vyrobím mana tablet. Tak, mana tablet je věc, která slouží k přenášení many. To je právě ta věc, kterou jsem zmiňoval minule, že by šlo pomocí ní, jak tam jsou ty kytky, které se nezničí, které produkují manu ze světla. Tak pomocí mana tabletu, to je vlastně taková přenosná baterie na manu, dá se do něj mana napustit a vypustit zase. Takže bychom to udělali následovně. Když se vezme, jo, teď mi pacha na magneci, zavčasu vypnu, ať mi netahá ten koks, který tu padá. Teďka je tam obrázek, když máte v ruce tu ten klocek, tak je tam obrázek, že teoreticky z mana tabletu do mana půlu. A když kliknu asi se shiftem, tak to můžu obrátit z mana půlu do mana tabletu. Takže teď, když si vezmu mana tablet, který mi skončil, tak já si nejdřív, ať nemusím furt přepínat, tak si přehodím, ať to mám po ruce. Když tam ten mana tablet prostě hodím, tak začnou kolem něho takovéhle modré blesky a je vidět, jak ta mana ubývá. Jo, jde z mana půlu do mana tabletu. Nevím, kolik se tam toho vejde, myslím si, že celý mana půl ne, nebo jo? Že by až tak? Uvidíme, ono to pořád ještě jede, tak asi jo, tak možná celý mana půl. Takže takhle by se dala mana přenášet. A už asi je plný, už to neubývá. Takže když si ho teď vezmu, kaš, jo, tak má tady nahoře modrý proužek. A myslím, že ne, tak to nefunguje, že by mi to ukazovalo ještě. Takže jo, má prostě modrý proužek nahoře a je plný many. Takže teď, když to zase přepnu opačně, že to chci se shiftem z mana tabletu do mana půlu a hodím ho tam, tak se stejnou animací podobnou se začne vypouštět a zase pouští manu do mana půlu. Zároveň má tu funkci, že když ho mám u sebe, tak je to zase podobně, jak jsem říkal, ekvivalent přenosné baterky, tudíž je schopen nabíjet věci, které mám u sebe. Jsou tam například nástroje, které využívají manu a různé věci jako brnění a takovéhle záležitosti. A ty svou manu čerpají právě například z mana tabletu, který bych musel mít u sebe. Už je to tam všechno, můžu si ho zase vzít a měl by být teď prázdný. 0 z 1000. Takže to je funkce mana tabletu. Jdeme zase zpátky domů. Budu asi docela, tady by se hodil crafting, ale budíš. Pak bych si udělal monokl. Manasír monokl se to jmenuje. Tady ta věc vyžaduje manastýl, což je železo nebo stýl, myslím, že jenom železo hozené do many, taky už jsem si naházel, a zlaté nagety a mana glass. Aha, ten asi nebudu mít. Nebudu. Z logiky, jak to tak funguje, tu mám co, mám všechny, jo. Takže když si vezmu sklo, nemám pořádně sklo, dá se kraftit. Tak já bych si nechal, ať ho mám celý stek, ono se jenom z písku upeče. Ideálně rovnou si vyrobím stek mana glásu, mana skla. Dobrý, už to tam asi bude, takže to tam zajdu zase hodit.
budu lítat tam a zpátky, mohl bych si tam udělat nějaký point, ale to se snese. Takže to hodíme, snažím se vyčerpávat tady tenhle mana pool, protože ten je vlastně na komparátoru, takže chci, aby ten byl vždycky nejméně prázdný a tím pádem to zastavilo to naplňování, jo, až by byly ty, aby měli jistotu, že tyhle tři budou plné, když se zastaví plnění. Kdybych některý z nich byl prázdnější než tenhle, tak tenhle by se zaplnil, plnění by se zastavilo a tady by zůstal prázdný nebo poloprázdný jiný půl. Takže se snažím vyprazňovat tady ten. Ctrl Q, hodit tam všechno. Mám zpátky 64 mana glásu a ani to moc podle hladiny. Jo, to skoro nic nestálo. Hopky zpátky. Takže mana glás, co to je? Mana glás už mám. Hodím ho tam a znova. Teď už mi to vyrobil. Když má monokl shift, může se dát do amulet slotu. Bubbles. Shift enter a mám ho tady na voku. Monokl. Dostal jsem achievement. A s tímto monoklem, pokud ho má člověk na oku, tak jsou vidět tady ty paprsky many. Jo, to je jedna věc, protože bez toho monoklu nejsou vidět. A navíc, když najedu na kytku, tak vidím její rozsah. Což předpokládám je rozsah, z jakého je schopna si tahat to palivo pro případě této kytky. Takže až Jo, takže zhruba do takovéhle vzdálenosti můžu usadit kytky, protože do takové vzdálenosti oni to stíhají dosáhnout na to palivo. Takže si to tady ještě můžu drasticky zvětšit a zvýšit výkon, jak mi to bude produkovat manu. Tady ta krajní, jo, ještě tam je. Jo, tak ještě o jednu. Tahle krajní končí, jak se dívám. Jo, končí někde tady, bylo vidět. Takže když bych dal tady ještě jednu, tak ta by měla mít okraj toho svého pole, na které dosáhne. To tak? Je to tak, si myslím. By ho měla mít o jedno, takže dosáhne akorát na ten. To znamená, že můžu jít tři bloky kolem tady toho. Což by mohlo, pak bych to mohl předělat, odsunout tohle, aby to bylo až někde třeba tady. A tady bych získal místo a mohl bych to osadit kolem důkladně 3x3. Tohle bych taky mohl posunout. Otázka je rychlost potom, jo, a dosah i toho spreadru, jestli by se z větší dálky na něj ta kytka napojila. Tam všechno jsou nějaké ty dosahy. Takže mám monokl, který mi nezavazí v inventáři, protože se vešel do slotu Bubbles. Navíc taky by měl ukazovat u redstoneu, když se podíváte na něco, co je redstone, tak by to mělo ukazovat asi, kolik je tam síly redstoneu v tom a takovéhle tyhle parametry. Co tu máme dál? Dále tu máme ROH, Revoluční odborové hnutí. Tady je. Horn of the Wild, Horn of the Canopy a Horn of the. To je of the wild, asi of the wild chci pro začátek. Potřebuju living wood a pasture seeds. Pastvinové semínko. Pasture seeds je grás do toho a grás bych musel ustřihnout nůžkama. A když si budu dělat nůžky, tak bych si mohl udělat mana nůžky. Ony totiž jsou nějaké, že se neopotřebovávají, nebo se právě dobíjejí, opravují se z té many, kterou máte u sebe, něco takového. Když už jsme u toho, tak bych si taky mohl udělat, ježíš, kabel upadl, bych si mohl udělat katalyzátor, který se jmenuje, nevím, tak přece jenom se budu muset podívat takhle. To není katalyk, ale nějaký jináč. Kde seš? To nejseš ty. Taky ne, sakra, jak se to jmenuje? To bude on. Jo, tak je to katalyst, kecám. Dá se udělat bez složitých věcí, akorát teda budu si muset dát brewing standy, což bych měl zvládnout. Jo, nemám, aha, blaze rody. Tak dalších 100 vyrobíme.
A ještě raz budu potřebovat dva standy. Jeden, druhý. Kde si? Tu si. A zbytek bych mohl mít. Aha, nemám. Takže si vezmu stone. Hladký stone, obyčejný. Jo, já jsem odskrolovaný. Vezmu si stone a když už tu jsem, vezmu si i dřevo. A zajdu tam, a je noc, tak si schrupnu. Zajdu tam osadit další Living Rock a Living Wood, aby se mi urodil. Byl to, doufám, že to byl Living Rock a Living Wood, že to není nějaký jiný Living Rock, jo. Že by už mi došli, asi jo. Takže tady osadíme kolem kytek zase standardně. Tady se zatím produkuje. Mám. Vezmeme to vantkou. Nevezmeme, já mám jiné dřevo. To není vantka, aha. Takže tak a tak. A když už mám ty nůžky, tak si tu můžu nastříhat trávu. Čím se to levím, jo. A udělat si z toho ty semínka, o kterých byla řeč. Tak, případně můžu s nůžkama právě sklízet ty vysoké kytky, které tu někde zůstaly. Zůstaly, tady mám černou třeba vysokou dvojkytku. Takže když ji ustřihnu, dá se stříhat jenom vršek, ona by dorostla, nedorostla, stejně ji to sklidí celou a zase černou. Ty vypadají jinak, jsou Tall Mystical Black Flower a Tall Mystical Blue Flower. A ty když se rozdělí, tak je z nich čtyři místo dvou těch lístků. Jo, takže jsou výhodnější, jsou výhodnější, výnosnější, řekněme. Ale musí se sbírat nůžkama zase na druhou stranu, to je taky vysoká, jo. A nůžky se, jo, opotřebovaly se, jo, mají 225, takže teďka schválně, hele, je tam, ale nemůže na mě. Když bych si tu teda nabral do tabletky manové, nějakou manu, přepnu si to takhle, tablet tam hodím, dej mu to tam, nechám ho trošku, nepotřebuju moc. Ano, nůžky se opravily, jo, jsou zase OK. Já si to tu zatím nechám takhle. Takže takhle funguje většina těch mana nástrojů, které se dají, je tam mana krumpáč, mana všechno, tak se dají takhle se opravují automaticky, když máte u sebe ten tablet. Myslím si, že tablet se nedá dát do Bubble nikde, ale tam je zase na to zvláštní prstýnek, myslím si, který to řeší. No a tu trávu chci tam vlastně naházet, abych získal tyhle ty věci. Jo, mi to ukazuje, že se to stane. A mám 8 semínek, jo, a tady si vytěžím teda tyhle věci, které potřebuju na ten katalyzátor momentálně. A hned je tu zase položím. Auva, už se dostal ven. Bude srážet, já se k němu tak snadno nedostanu. No jasně. A ještě si vystřel. A ještě, no, máš brněníčko, co, frajere? Tak, dobrý. Všecko jsem sebral. Takže co jsem to? Znova si to postavím. Pla. A jdeme dom. Opla. A doma. Doma co? Doma jsem chtěl tohodle. Je, jo, to mám zase na jiném tom přepnuté. Naházím si tam tady ty mystical věci. Pasture si tam hodím. A takhle se přepnu. Dám si tam tohle. Tohle taky už nepotřebuju. A co teď? On podle mě nerozeznal ty, jasně, nerozeznal, jak se jmenujou, Brewing. Ha, ha, já jsem je tam házel, že jo? Nebo ne? Mám je na vedlejším někde? Ne, já jsem je nevyrobil, já na ně potřebuju asi ty, že teprve
Dobře. Teprv na jejich výrobu budu potřebovat. Ne, nebudu. Dělal jsem dva. Jo, jo, musí tam někde být. Breving. No, ale nejsou. Že jste to viděli, že jsem je dělal. Přísahám. Zajímavé. Tak jo, tak teď. Jo, už si je vzal z mého inventáře a máme Alchemic Catalysta. Alchemic Catalyst, ukáže mi to, jako když dám minus ty jeho recepty, neukáže to jenom použití, jo, je tu 100 možných věcí. Tady je ukázaný, že tam je ten katalyst. Když ho dáte pod ten mana pool, tak se stane mana pool, že dělá nové věci z toho. Daybloom na Daybloom motiv, aha. Různé kytky na různé kytky, ale umí převádět třeba jedno dřevo na jiné, umí Rotten Flesh dělat z něho kůži, je tam spousta věcí, saplingy na jiné saplingy, rozkládat glowstone, rozkládat kvarc, dělá v podstatě, očizluje briky, z vajny lilipedy, ze sněhu led a tak dále, je to spousta možností, co umí převádět semínka na semínka a tak podobně, takže si ho tam pak dáme pod mana pool. A já jsem chtěl ten roh, aha, roh horn, kde seš, on byl někde dál, tady někde nahoře, ne, tak kde byl horne, mám botania, mám, kde jsou, tu je, horn, jo, to semínko jsem potřeboval a on mi ho, protože nejsem, já jsem si ho našel takhle, takže teď rožek, jo, tak máme, Wildového horna Duen třeba tady dozadu a když mám roh, doufám, že to je ten správný typ a zatroubím na něj pravým tlačítkem, tak to dělá super hluboký zvuk a sklidí to veškeré rostliny v okolí. Kdybych měl magnet zaplý, tak mi to pozbírá snad i tyhle ty semínka. Takže se nemusí lítat a mlátit do trávy zuřivě kolem sebe. Tady třeba mám zrovna zelené mystické kytky. Vezmu roh, zatroubím a mám vyčištěno. To je docela šikovná funkce. Ještě ve spojení s magnetem právě, aby pak člověk to nemusel obcházet a sbírat výsledky ručně. Nebo když chcete očistit nějaké místo pro stavbu, aby se vám tam ta tráva nemotala. Takže šikovné. Když to troubí, tak zpomalí to chůzi, takže nejde běhat moc po lese a troubit, že byste jako takhle ve velkém to čistili. Ale i tak myslím si, že dobrý. Takže to dělá ten, jo, jinak tady jsem ještě pokračoval zase v těžení a odkrývání a vytváření plošinky pro naše další stavby. Tady to ještě přijde posunout kus dál. Takže roh se hodí, dám si ho do kapsičky mezi věci, které se nepoužívají až tak často, ale hodí se. Takže to teďka momentálně jsou asi všechny věci, které mě tak rychle napadly, že bych si chtěl udělat. A teďka se teda dáme, aby jsme udělali další pokrok v botanii, tak si potřebuju udělat zařízení, ve kterém se budou vyrábět runy. Tady jsou runy, je jich myslím 16 a mají tři kategorie. V základní kategorie jsou runy 4, když se podíváme se do botanie, tam je to dobře listovatelné, myslím si. Teď to bude ovšem, to je otázka, to bude možná v základech. Runický altář, v něm se to vyrábí, takhle se vyrábí, takže ten si vyrobíme, v něm se vyrábí ty runy. A tady jsou, nejsou, jo. První čtyři jsou základní živly, takže runa vody, jednoduchý celkem ingrediencí, runa země, runa vzduchu a runa ohně. Pak následují čtyři runy, které jsou roční období. A ty už obsahují runy ve svém
receptu. Jo? Takže musíte, to jsou runy těch, právě těch živlů, zase ty první čtyři varianty. Takhle to na sobě závisí. Takže tady máme jaro, léto, podzim, zima. Pak následuje sedm, to je další kategorie, vyšší, jsou runy sedmi smrtelných hříchů. A ty mají recept, jo, tady ještě runa many, ta je zvlášť, ta je mimo všechno, ta je prostě jedna sama o sobě, jenom mana stíly a mana perly. A tady je těch sedm hříchů, které vypadají vždycky stejně, vždycky jsou tam dva diamanty a je tam kombinace jedna runa těch ročních období a jedna runa těch živlů. Jo, je v tom systém. Takže tady je prostě léto a vzduch a máte z toho, co to je last, je závist nebo touha, obžerství, tohle je lakota, lenost, zuřivost, závist, pýcha. Jo, sedm smrtelných hříchů z Bible nebo tak něco to je. A princip je stejný, dvě, jo, dva diamanty a tohleto. Takže si vyrobíme ten oltář, Runic Altair, který bude možná hned na prvním kostce někde, je to taková, tady ho máme. Takže opět stejný princip, buď mana perla nebo mana diamond a living rocky. A mně došel living rock, takže si zas budu muset zajít, jo, nějaký vyrobit. Tak jo, tak jdeme. Blíží se noc. Hodím tady pod, asi tady pod, tady dáme to tady pod ten, nebo až tady pod ten, že bych to dal ten. Ostatně já můžu tady zrušit teďka, ta hlína to nemusí být, to může být ve vzduchu klidně, ty, jak se jim to říká, spreadry. Já nechci ten, to uhlí tam sebrat. Tak já bych si dal ten katalyzátor tady pod ten manaškopek. Dáme ho sem. Jo, teď se k tomu nedostanu, tak tam dáme zpátky hlínu. Ono to vyskočí a seberu to. Když se teď podíváme z hora, tak je vidět, jo, že má na dně, to ono to prosvítá. Podle toho je poznat, pod kterým mana půlem je ten katalyzátor. Když třeba bych vzal hlínu, nabídne mi to něco z hlíny, mi to udělá jinou hlínu. OK. Takže to bychom měli ten katalyzátor tam daný. Heleme se, navštěvník, pojď. Se zamotal na tom drátu, to je nějak mate. No, dej mi mozek, jo, a mám zrovna ten. Tady mám Rotten Flesh, tady mi to nenabídne nic, ale když se podívám na katalyzátor, tak z toho můžu mít kůži. Stojí to tu manu nějakou, kterou z toho škupku to vezme a převede to na jinou věc. Tak a já jsem šel, jo, pro ty ještě dělat si Living Rock a Living Wood. Jdi pryč, umři, neumíme, jděte pryč. Tududum. Takže to tu vykopu. A zase hnedle ideálně postavím. OK. A co jsem to chtěl? Chtěl jsem, jo, ten oltářík. Oltářík na výrobu run. Tady ho máme, chybí mu jenom jeden. Takže máme Runic Altair. Je, hele, ještě dva fleše, které jsem mohl přeměnit. Tady ty žďorba brnění někde vyhazujeme, ani nám nezaplňují emíčko. Mám tu ještě něco, co tu chci, nechci, to dám už sem. Tedy tebe a tebe a mozek. Oltář mám a ještě bych chtěl, myslím, že mám skladem spreader. Pro jistotu si vezmu ještě maňácký spreader. Jo, ještě bych to tu mohl prohlídnout, jestli mi to někde, no, zrovna tady byl. Protože tady mi tím pádem jsem neměl Living Rock, protože tam byl v tom kraftícím mřížce nasazený. Tak no, tady, hele, tady mám dokonce připravený roh, se dívám. Tak, OK.
Já se jdu vyspat zase, ať mě tam jde. Neubližují potvoráci. A jdeme tam udělat jo, ten oltářec. Stejně se teď budu vracet, protože budu chtít nějaké věci, co na ně naházím, mi došlo. Nevadí. Hele, creeper. Kde mám? Tu mám. Dobrý. XPčka se hodí. Když už tu jsem, zase to můžu vyvalit. Ono se to dá automatizovat, ale myslím si, jestli se dobře vybavuju, tak tyhle ty materiály jsou důležité akorát na výrobu některých těch zařízení, řekněme, a ty, když si už potom vyrobíte to, co potřebujete, tak už vlastně to moc potřeba není. Jakoby spotřební materiál to není, že by to bylo potřeba na výrobu nějakých věcí, které se vyrábějí pořád dokola a spotřebovávají se. Snad, jestli si to... Hele, tady je teď ten manasír monokl, jo, ukazuje, že to je síla signálu 15 a že to je komparátor asi. Tak. Co to chci? Jo, chci si tu udělat teda zatím oltářík. Já bych ho dal třeba sem. A pokud vím, na něj musí mířit ten spreader. To se uvidí. Co bychom si teda, dáme si nějaké runy a začnu si vyrábět nebo něco, na co tu runu potřebuju rovnou, že bych se podíval, co bych si tak asi. Momentálně mi nenapadá, tak si vyrobíme runu jenom tak na prázdno, ono se to nestratí. Ta je zrovna otravná, že má udít si na tu kašlu, to je celé otravné, se dívám. Tam jsou vždycky takové věci jako nahá houby, pírka, no, to je zákeřné. Tak to bude chtít pořešit. Těch udic máme docela dost, vlastně si uvědomuju, pokud jsem je nevyházel, protože oni padali z rybaření, které máme. Nevím, jestli jsem vám ukazoval, já myslím, že jo. Tady máme ve vodě skované pod vodou. Takovéhle autorybehle, tam se koupe ovečka asi. Asi se jí to moc nelíbí, tam dole nemůže moc dýchat. Tuhle věc, fish trap z Growcraftu. A to je věc, která automaticky rybaří. Dáte ji do vody a ona prostě chytá věci, ryby. Myslím si, že je to samé, co byste mohli získat rybařením. A myslím, že občas chytí udíci, jestli se nepletu. Tady by se dali dát trubky, automaticky to posílat do enderčestky, posílat do emička a tak dále. Asi jo, mohlo by se to hodit. Asi to uděláme. Tady si vzpomínám, my jsme to neměli napojené na EMI systém, že? Takže tady všechno, co to nazbíralo, je někde v bednách. Jo, jasně. Tady udice jsou taky, tak já si je hned vezmu. A jinak tady drobnosti. Tady jsou luky, jasně, tady jsou ty recepty, ano, splash poušny a tady se to vyhazuje, jo. Jo, jo, už si vzpomínám a tady šly věci, které šly do emička. Dobře, máme nabito. Tady je docela, kolik, 17 milionů esence, takže to jde. Takže si, já si teda nějaké ty udice zkraftím. Ještě, jo. Tady mám udící případnou a asi zbytek bude někde tu naházený, zase typuju vlastně. Tady jsou takovéhle žďorba, hodíme udící sem. Jsou tu i nějaké, dívám se, botaniácké kytky, bude chtít pak probrat. Takže jaké runy si zkusíme. Vyhážu si věci, tribalhook to nalovilo. Tak ryb máme teď hodně, kdyby byl problém s jídlem. Jo, buty, ty pak zas někam vyhodím. To je, jo, tu ještě ryba. To by zatím stačilo. Tam se pak háže, já se podívám zase do botánie. B, b, b.
Runický altář, všecko se tam dají ty věci. Spéder se na to namíří, takže je to tak. A Living Rock a kliknout s bandkou, jasně. Tak Living Rock budu mít a když už jsem tam byl, tak jsem se mohl podívat na ty recepty. Udice, bone meal, mana steel, mana powder. Mana steel a mana powder je vždycky, jak se dívám, OK, takže těch je třeba si vzít. A pak už se to různě liší, jo. Udice, bone meal, sugar caney. Takže mana steel a mana powder. Mana powder, stack. Mana steel už nemáme stack, nevadí. Jo, ještě tohle tam někde přiskočilo. A teď tam byly sugar caney. A co tam tak ještě bylo? Byly tam nítě z pavouků, které se dívám, že ty zrovna moc nemáme. Jo, něco by tu bylo. Co ještě? Jo, bone meal. Block of coal, stone, mushroomy. Stone tu nějaký máme. Coal, haha, nic moc, máme, umíme vyrábět? Umíme. Tak mi zase nějakých aspoň 200 vyrob. Výborně. A uděláme z něho blok. Bez musí jich pár. Block of coal, stone. To jo, paměť. Jo, houby nějaké, peříčka, karpet, nedrvárty, gunpowder, nedrbriky, no, gunpowder, peříčka, gunpowder by nebyl problém, ty houby jsem chtěl, co? No jo, něco by tu bylo, jak se takové houby dají získat? Witch's oven, jenom, fíha, a co hnědé, tak jenom, takže si rozjedeme pěstování hub asi, jak se tak dívám. No, zatím stačí, vystačíme si s tímhletím, uvidíme, pro ukázku by to mohlo stačit. Tudíž dám si tady spreader. Dám si ho asi tu, namíříme ho, jo, se shiftem, tak, tím pádem by měl být automaticky to brát snad z toho půlu nejbližšího, nevím, jak to vlastně přesně funguje. A teďka máme living rocky, takže bych začal tím prvním. Fishing rod, sugar cane, bone meal. Tak jo, tak bone meal. To se to vleče. Zatím moc kostlivce nemáme, takže bude chtít možná nějakou obtrapku ještě tam v té, co máme dole, tam moc kostlivci se nerodí, díky tomu, že to je asi Magic Biome. Tak nic moc, takže možná nějaký spawner kostlivácký nebo něco by se hodil na ty kosti. To se užije. Tak jdem to zkusit teď. A mám aspoň jednu díci, mám. Dá se to tam buď házet klasicky, nebo klikat pravým. Takže dáme tam bone meal a bone meal začne obíhat. Dám tam sugar cane, tam byl. A sugar cane začne obíhat. Vždycky je tam ten mana powder, jsme říkali. Aha, mana steel ingot. A udice? Jo. A teď by to mělo začít pracovat. Monokl mám, ale nepracuje to zatím. Tam je ta runa vidět. Ale, takže ještě se to musí, to bylo, když to namířím. Jo, tady mám přepnutý, že to dává
Jo, Manapul přijímá v tomhle režimu. Tam je ukázáno, že to bere z tabletu do Manapulu, což znamená, že tenhle Manapul je přijímací. Tak já ho přepnu, aby byl i vysílací a teď by to mohlo začít. Ne, takže tím to nebylo. Já přemýšlím, jak on se musí ten spreader. Ale to si myslím, že teď jsem to přepnul zase. Když ho namířím sem, tak on se otočí sem. To mi nechcem. To jsem blázen. To by měl, ne? Sám přece. Teď by to mělo začít pracovat. A až to dopracuje, tak by mi to mělo ukázat, že tam mám hodit Living Rock, který teďka tam můžu zkusit dát, ale to podle mě není. Jo, ten tam leží a pak se do toho bouchne hůlkou, ale ono to ještě není hotové. Tam tomu chybí mana. Něco přehlížím, že jo? Jak se napojí na manu spreader, prostě je u ní. A tím by to mělo být vyřešeno. Musím ho dát až nějak nad to přímo. To je nějaké divné. Elementární neznalost. Ne, se shiftem. Jo, teď jede. Tak musí být tak blízko, jo? On musí být úplně dobře. Tak teď je vidět u té runy, tam běží. Jo, zeleně se vybarvuje postupně, jak běží její tvorba. Takže tvořím. Ten Living Rock tam můžu dát už teď, ale ukážeme si, jak nám ho graficky zobrazí. Tam nahoře svítí takový zelený, zelenomodrý věc, tyrkysový, hop. Jo, objevila se ukázka plus, Living Rock a tyčka. Takže Living Rock je tam a teď do toho bouchnu tyčkou a vypadly mi dvě runy. Runy vody. Tak. Mám i na nějakou další, ještě bychom si dali třeba jeden. Nemám nedrvárty. Houbu mám, block of coal mám, stone mám. Tohle bych mohl zvládnout. Hele, návštěva. Rabbit in a hat. No jo, no. Ještě bych to dal teda blíž, protože takhle to, čím blíž to bude tomu spreadru, tím rychleji to vlastně může vystřelovat a nečekat. Ještě bych zkusil, kdybych ten spreader dal teda vyloženě vedle, ať mi neblokuje přístup do toho manapoolu. Tak ještě. A jo, můžu to udělat, ještě to uděláme tak, že to teda vykupu. Dám to úplně na blízko. Namířím ho tam. A snad to bude fungovat. Manapůly už budou za chvíli plné. Takže jak to tam bylo? Samozřejmě mana powder. Mana steel. Block of coal, stone a co mi to chybí, houba. Jo, a už to jede. Spreadl to docela, díky tomu, že to má tak blízko, tak může chrlit docela teďka rychle. Můžu tam teda teďka už klidně dát ten living, jak jsem říkal. A až to dojede, už to bliká, dělá to blesky, podle toho se to pozná. Takže takhle a mám. Navíc můžu kliknout, mám teďka u sebe všechny ty věci, takže když kliknu prázdnou rukou, tak on to tam nasadí znova. Je to podobné jako s tím kalichem, kde když jo, funguje to chvilku po té, co skončí ten crafting, tak on tam znova může automaticky z vašeho inventáře, pokud to u sebe máte, vložit znova ty věci. Hotovo. Klik, mám, už mám 4 runy. Kolik mě to stálo many, skoro nic. Takže takhle se tu dají craftit runy a runy, když už máme, když se podíváme třeba na tuhle,
Jo, tak se dostaneme k roce, Sojourn Seš, různé prstinky a dva srandičky, 11, čili 22 různých věcí už díky téhleté runě, ne, že by na to stačilo, někdy je třeba těch run víc, jo, ještě další věci se dají dělat, manalenzy a tak dále, dají se vyrábět už kitky, které generují, třeba tahle generuje z lávy manu a tak dále. Tím se nám otevřela celá další, to je v podstatě, pokud si vybavuju, pak ještě portál a tak, ale tohle je hlavní takový úzké místo, které otvírá dveře do, jo, výroba těch run, které otvírá dveře k craftingu už pak většiny věcí v botanii. Tak jo, takže to by bylo pro dnešek, mějte se.